duchovní pomoc druhým i sobě. I vy můžete poznat, do jaké míry jste duchovně rozvinuti. Když myslíte na pomoc druhým a méně na sebe a na potřeby svého ega, tak jste na dobré cestě. Inkarnované bytosti z pozitivního stavu z páté a vyšších dimenzí, rovná se andělé, se obětovávají pro dosud spící a ovládané lidi, rovná se praví ličtí tvorové plus inkarnované bytosti z negativního stavu. Aby nemuseli nevědomně trpět nejen oni, ale i celý multivesmír pozitivního stavu, jehož obyvatele negativní stav nepřímo ovlivňuje. V neposlední řadě jsou v lidských tělech přítomni i mistři a již zmínění archandělé. Aby se stvořitelem Pánem Ježíšem Kristem, který je rovněž v lidském, tentokrát ženském, těle přítomen zde, vyvedli část lidstva do nebe a později i ukončili tento časový cyklus, kdy bude po manifestování života bez Boha zlými lidmi a pseudotvůrci odpovězeno na kdysi položenou otázku. Snažte se v dobrém srdci pomáhat ostatním. Neboť tím pomáháte i sobě. Citát sdělení Pána Ježíše Krista, 6. Čím vyšší vibrace lásky bytost má, tím více pomáhá ostatním, tím méně myslí na svůj prospěch.